Ale pozor, jak se říká, něco za něco. To znamená, že si budete muset svůj sen aspoň z části odpracovat. Vítej v Jobcentru. Zde ti budou zodpovězeny všechny otázky, které se týkají odpracování. Podstatný je to, aby vaše práce byla prospěšná vašemu okolí. Pod záložkou Seznam prací máme dokonce i vychytanou kalkulačku, která vám pomůže spočítat, jak dlouho budete muset pracovat.